Víte, že miluji humor. Vzala jsem si tady k tomu toaletní trubičku. Každopádně začnu asi tím, že jsem skončila první květen náš první hovor, takže to bude romantika jak vyšitá. To byl první týden v Mastermind. Mi psala, že se jí zhmotnili nebo zmanifestovala asi finance. Ale tak už asi manifestace funguje, tak to se stalo nějak celkem rychle, ne? Mám bolesti u menstruaci, takže to je normální. Tohle to normální není. Takže já vás tady zdravím u nového videa, přeju vám všem krásný den a upřímně nevím, kde začít, je toho spoustu, co bych vám v tomto videu chtěla předat, co se u mě změnilo, co se mnou udělali vlastně zatím 2 měsíce, kdy jsem u moře, které byly pro mě velmi transformační a změnily spoustu úhlů a pohledu na život. Každopádně začnu asi tím, že jsem skončila. Skončila jsem s tím hrát tady nějaké hry ega. Skončila jsem s tím věřit své mysli, že ještě nejsem dost dobrá, že musím na všechno reagovat, že musím prostě hrát ty hry. Co mám tím na mysli? A co vlastně se mnou udělalo tady to Španělsko, tady ten prostor nebo to prostředí vlastně, pro co si tady ta moje duše přijela. Vnímám, že jsem se tady přijela pro intuici a pro větší lehkost v životě a to chci předat každé z vás, každé ženě, která se na tohle video dívá, takže se prosím dívej až do konce, něco ti tam chci na závěr představit a něco ti chci ukázat. A můžeš si to představit tak, že se stane nějaká situace a ty na ní reaguješ. A zase hraješ ty hry, že proč jsem si to přivodila, já nejsem dost dobrá, omíláš to s tamtou kamarádkou, s tamtou, pořád si něco roky a roky třeba zpracováváš nějaké vzorce a už ti to unavuje. Místo toho, aby si byla v klidu a věděla, že ty na ty okolnosti nemusíš reagovat, protože ty jsi ta síla. Když vlastně reagujeme, tak zase říkáme, že já jsem tou obětí, život se mi děje. A utvrzujeme se v tom. A vysíláme tím, že ještě nemám to přání. Jo. A zároveň ale také se ti to možná děje a mě se to také dělo, že jsem reagovala až moc jako přehnaně i na ty, dá se říct, pozitivní věci, když jsem na něčem přehnaně lpěla. A dávala jsem věci nadměrný potenciál. A co to znamenalo? Že ta věc třeba pak velice rychle odešla. Takže často se mi dělo, že jsem zapomínala na tu svou sílu a byla jsem i přesto, že vím všechny tady ty věci, tak jsem ještě upadala právě do té roli oběti, kdy jsem vlastně říkala, o, tak tady jsem něco zvládla. A když jsem o tu věc přišla, tak ježišmarja, tak tady jsem spadla. A jo, a pořád to ještě třeba bylo nahoru a dolů a v některých věcech, ale tady to Španělsko mi předalo opravdu lehkost, spojení se svou intuicí a když jsem já začala důvěřovat své intuici, už přestat všechno plánovat a obávat se z budoucnosti, protože vím, že všechno se děje tak, jak má. Všechno je tady součást nějaké velké skládačky a jak jsem říkala v jednom z videí, tak ta skládačka má mnoho situací, mnoho lekcí a je to taková pucle ze všech těch puclí. A pokud ty hodnotíš nějakou tu pucli, tak si odoluješ tu svou vlastně tu vizi, žití té celé skládačky, toho snu, protože si představ, že třeba si koupíš v obchodě pucle a skládáš je a teď jedna ta pucle je černá a nelíbí se ti a ty řekneš fuj, tak tu pucli tam dávat nebudu. No to asi těžko, že jo? Takže tohle samé se životem, když vlastně ty proti tomu bojuješ a odmítáš to, tak odmítáš ten život, odmítáš ten proud života. Tohle jsou mé nové úhly pohledu. Je to větší spojení se sebou, s mým hlasem duše, co jsem vlastně já, co opravdu chci. Důvěra v sebe, v život, intuice, zpomalení, dovolit si zpomalit, umět pracovat s tím, že když se cítím ve zhonu nebo v nějakém tlaku na sebe, protože ano, ta mysl nám říká,
hraje tady velice ráda tady ty hry, tady toho utrpení, různých iluzí. Ale abych to dokončila, tak ta mysl nám říká, musíš udělat tohle a tamto a milion věcí. A mnohdy ty věci jsou zbytečné. Jo, jenom samozřejmě ta mysl velice ráda hraje hry. A to jsou pak roky a roky práce na sobě, osobního rozvoje, kdy spoustu žen se motají prostě začarovaným kruhu, kdy se stane nějaká situace a řeší miliony hodin a třeba s různýma lidma, proč se tady to stalo a že to může být proto, protože třeba jsou nedostatečně sebehodnotné a protože tamto a tamto a tamto. A může tam být samozřejmě jako milion těch věcí, jo, co zatím může být. Ale někdy není vůbec potřeba na to reagovat. Stačí si jenom uvědomit, hele, proč se mi to ukázalo, z jakého důvodu to tu bylo, jaký to má pro mě význam a my to v sobě moc dobře víme, jo. Moc dobře víme to někdy hned na první dobrou, proč tady ta věc byla, poučit se z toho, vzít z toho, co mi to naučilo a jít mnohem silnější dál. Ale samozřejmě, že to naše ego velice rádo hraje ty hry utrpení a strachu. Takže to ego nás velice rádo udržuje v těchto řeškách, v těchto hrách, kdy se stane nějaká situace a ty máš tendenci neustále omílat, řešit třeba několik let a vlastně z maličkosti dělat obrovskou věc, obrovské halo, pak si ta věc vyřeší a ty najednou si vnímáš jako borka světa a že si tady zmanifestuješ všechno a pak se zase stane něco, co ti rozhodí a pořád je to takhle nahoru dolů, ale vůbec to tak být nemusí. Takže já jsem sobě objevila mnohem větší klid, propojení se sebou, se svou intuicí, ale i s tím, že fakt cokoliv, co já budu chtít od srdce, co chce moje duše, tak já to můžu mít. Co je tady pro mě, co je tady pro mě nejlepší, tak prostě opravdu budu mít a já nepotřebuji upadat do těch jako řešek, že jak se to stane a kdy se to stane a jestli to fakt budu mít. Ale opravdu to přijde. A ve správný možný čas, v ten nejlepší možný čas, v božské načasování. Protože, jak ráda říkám příklad, žena, těhotná žena, která má dítě a se mu taky po 3 měsících neříká, tak už vylez z toho břicha. Všechno má nějaký správný čas, jenom lidé hrají tady ty hry ega. To samozřejmě neznamená, že na něco musíš čekat 10 let. Všechno to ovlivněno tím, i čemu ty věříš, protože já věřím tomu, že v našem životě se děje to, čemu my věříme, co bereme za pravdu. Každý vidí ten život nějak jinak, každý má své pravdy. Takže to neznamená, že ty na něco musíš čekat 10 let, ale zároveň to neznamená to, že musíš na těch věcech lpět a všechno kontrolovat. Chci říct, že v začátku osobního rozvoje je určitě fajn poznat tady nějaké ty své jako základní bloky, nějaká svá přesvědčení, své myšlenky, a tak dále, ale zároveň věřím v to, že pokud člověk už pracuje na sobě, vytrénoval si tu mysl, tak už pak velice rychle ví, proč se stala nějaká situace a už se nepotřebuje ve všem jako babrát a zkoumat všechny věci z minulosti. Já také samozřejmě v začátcích jsem se dívala do dětství, proč se mi opakují některé situace, proč se to děje a tak dále, více jsem to zkoumala. Ale tím, jak jsem za ty roky práce na sobě už nějak změnila své mentální fungování, nebo jak to říct, prostě svou mysl jsem vycvičila a pročistila své energetické tělo, tak samozřejmě jsem připravená na tuto lehkost a věřím, že je na to připravený každý, kdo se pro to rozhodne a s kým tady to, o čem mluvím, rezonuje a chápe tady nějaké ty souvislosti, které popisuju, že opravdu není potřeba něco dlouhatánsky řešit a já to popíšu na tady tom příkladu. Já prosím vás tady, že jo, kdo mi znáte, víte, že miluji humor. Vzala jsem tady k tomu toaletní trubičku, nebo roličku, nebo rolku, to je jedno. A představte si to, jakože to je energetické tělo naše a v něm jsou kamínky, takže jsem si vzala tady 3 kamínky. Už mi padá granát. Tak, tady jsem třeba ten malachit, jo, protože teď neudržím všechny 3, anebo jo. No a prostě jsou to kamínky v tom energetickém těle různého nesouladu. Nejsou to jenom uvíznuté emoce, ale může to být třeba i
nějaké chování, které s námi není v souladu, nebo nějaké prostředí, ve kterém žijeme, které s námi není v souladu, jo. Prostě cokoliv, co s námi není v souladu. A pak vlastně celkově ten život ani nemůže být v lehkosti, nebo nechcem tady dávat nějaká limitující přesvědčení, ale není tam ta lehkost, není tam to, ta flow, kterou vlastně my si dovolujeme proudit k sobě, ty naše sny, touhy, protože jdeme cestou nesouladu s naší duší. A proto se mnohdy lidi snaží dělat roky osobního rozvoje, ale pokud pořád žijou v něčem, co není s nimi souladu, například s partnerem, se kterým nejsou šťastní, v práci, které nebaví, tak se nemůžou divit, že se jim nedaří se něco zmanifestovat. A vlastně ten soulad je spojený i s naší intuicí, protože pokud my nesloucháme naší intuici, tak ta nás vede do cesty toho největšího souladu. Ta nám řekne, hele, měla bys opustit tady tu práci, hele, měla bys vycestovat k moři, měla bys XY, jenže samozřejmě, že spoustu lidí se bojí dělat tady ty odvážné kroky, které vyžadují mnohdy odhodlání a jsou zkrátka mimo náš komfort. Ale každý, kdo si to dovolí naslouchat svou intuici, tak ho to vede do krásných zákoutí a můžu říct, že tady ty 2 měsíce u moře, když já jsem fakt dělala kroky, kterých jsem se bála, ale které mi řekla má intuice, tak se spoustu věcí, které já jsem řešila dlouhou dobu, třeba několik měsíců skrz nějaké techniky osobního rozvoje, se vyřešily takhle, protože jsem udělala ty kroky. Spoustu lidí právě utíká do toho duchovního světa před těmi reálnými kroky, ale co je velice důležité, tak právě dělat ty kroky. A abych to dořekla, tak vlastně čím více se vy tady uděláte ty kamínky, tak vnímáte ten život více v lehkosti, jste připraveni na tu novou úroveň, na kterou jsem byla připravená já. Děkuji za to, tady Bohu. A vlastně já jsem Bůh, jo, ta síle ve mně i všude okolo nás. A to je za mě taky důležité si uvědomovat, že tady není nějaký vesmír, který mi něco přinese, ale já jsem ten vesmír. Ale spoustu lidí se samozřejmě vnímá jako ta oběť toho života, která na ty věci reaguje a tak dále. Takže jde to jinak. A co teda pro vás nového mám? Než se k tomu dostanu, tak chci ještě jenom říct takové krásné synchronicity, co se mi dějí. A je asi nebudu popisovat všechny, protože to bychom zase tady byli hodiny a hodiny. Každopádně dějí se fakt krásné věci. Třeba jsem něco pomyslela, že bych tady chtěla zajít na nějakou spirituální akci a boom. O 2 dny později jsem tam měla a všechno se skupilo tak, že jsem tam měla i odvoz, že jsem navštívila Marbeju, že jsem sehnala ceremoniální kakao, které jsem si tu přála sehnat, že jsem si koupila tady ty krásné šaty a fakt opravdu spoustu, tolik synchronicit, kterých se mi tady děje a to jenom proto, protože prostě si dovoluju být tím kanálem toho flow a nechat k sobě ty věci přicházet. A co bych ještě takhle zmínila, než se dostanu k té závěrečné věci, takže tady tím kanálem i bez těch kamínků je každý z vás už teď. Zase ty kamínky, ty nějaké jako pomyslné bloky, zase vnímá jenom naše mysl a tím, že vlastně žijou my, během nefungujeme s naší myslí a máme zapnutou logiku, tak to samozřejmě takto vnímáme, ale chci říct, že my tím kanálem a tím jedním vědomím jsme už teď. Například to můžete prožít ve stavu meditací nebo s někým, s kým se cítíte naprosto energeticky pozdvižení. Jo. Třeba mě se často stávalo s různými lidmi, že jsem se s nimi cítila tak v takové jednotě, v takové krásné energii, že v ten moment se mi moje manifestace dělaly takhle, jo. A je to krásné. Takže to jenom bylo samozřejmě takové přirovnání, ale každý z nás je to jedno vědomí, to jedno bytí, ta jedna energie, to si uvědomte, ale samozřejmě pak během dne, když fungujeme v životě, tak vnímáme, že jo, nějaké věci, které jsou s námi v nesouladu, vnímáme prostředí, kdy žijeme a tak dále. Takže tam už pak nevnímáme, že já jsem ta jedna energie, já jsem to jedno bytí, když třeba samozřejmě potřebujeme řešit, že tady na tomto místě, kde žiju, nejsem spokojená, tak jdu si pro ten můj soulad a přestěhuju se, anebo například tady už tomto nechci podnikat a tak se rozhoduju podnikat v něčem jiném. A tak dále. A teď už teda k závěrečné věci.
Tak a tady to všechno, o čem povídám, o tady té vlastní manifestaci v mnohem větší lehkosti, tady vlastně o té intuici a jak se s ní vůbec spojit a taky o tom, jak vnímám, že každá ta situace nebo každá nějaká jako životní lekce, jo, že to není nějaká ta černá puclička, ale že to je dar, všechno jsou součástí té skládačky, tak jak vlastně všechno tady to si osvojit, tak vytvořila jsem novou mastermind, nebo respektive další kolo, protože teď končí moje poslední kolo, které jsem vedla a říkala jsem si, na jaké téma udělám další kolo. A já vždy to další kolo dělám dle toho, co cítím, že já si prožívám a co tak i kolektivně cítím, že si lidé řeší a hlavně naslouchám své duši. Jo? Já bych třeba nedokázala dělat něco, jenom protože je to trendy, nebo jenom protože mi to přinese třeba nejvíc peněz, třeba prodávat, já nevím, tady přeprodávat třeba nějaké oblečení nebo cokoliv. Já opravdu potřebuji v životě dělat to, co mě vyživuje, co prostě úplně co miluju. Já bych nedokázala dělat něco, co nesnáším. Tady to, co mě úplně zavolalo, chci vám říct s tou důvěrou, já jsem třeba ještě do poslední chvíle fakt nevěděla, jak to přesně se skupit to další kolo, ale důvěřovala jsem, že mi to intuice řekne ve správný čas, jo. Počkala jsem na to, až se to právě to mimino porodí v ten správný čas a přišlo to ten klik. A často samozřejmě se ptáme na názory mraky lidí a pak máme úplně chaos a úplně zapomínáme na náš hlas duše a to je i právě tady ta mastermind, kdy tě chci vést i k tomu tvému autentickému hlasu duše, ke tvé intuici, k té mnohem větší lehkosti, k tomu, aby si žila více v tom flow, k tomu, aby si uměla s těmi lekcičkami, které přijdou, pracovat v té lehkosti. Jo? Aby si je brala už teď jako dar. Zároveň, aby si věděla třeba, proč to tady je. Aby si byla tak krásně napojena na sebe, že ti to prostě se cvakne. Zároveň, aby si byla spojená s moudrostí svého ženství, protože tolik žen žije ve schonu, v tlaku na sebe, přísnost na sebe a jedeme a bombíme. A zbytečně na sebe dávají nějaké věci, nějaká pravidla, které vlastně nechtějí. Jo, třeba jedna klientka mi sdílela, že dříve, než začala spolupracovat se mnou a vlastně napojovat se na to, co dopravdy chce, tak chodila na různá školení, na nějaké věci, které jí vlastně vůbec jako nic nepředali a vůbec jí to nebavilo. Ona věděla, že to pro mě není, ale prostě nějakým způsobem se do toho tlačila. A tolik žen se tlačí do ničeho, co vlastně jako vůbec nepotřebují. A proč? Protože máme v sobě tady ty kamínky, jo? Tady ty iluze, kterým jsme během života uvěřili, že musíme nějak vypadat, něco dělat, dokázat si naši hodnotu, že penízy málo, že nemoci jsou normální, že to, že mi každý bolí hlava, že mám migrénu při menstruaci, nebo že mi bolí, mám bolesti u menstruaci, takže to je normální. Tohle to normální není. A já i moje klientky učím, jak žít v souladu s cykličností. Protože já jsem ztratila taky dříve menstruační cyklus, když jsem dělala blbosti ve fitness. Takže jsem jedla extrémně málo a tak dále a tak dále. Protože byla jsem odpojena od svého těla a žila jsem pod vlivem právě nějakých iluzí a ega, které mě nutily prostě žít v nesouladu. Jo? My si během toho života vytvoříme nějakou identitu, co nejsme my, co jenom tady to ego. Identita chudoby, identita nemoci, identita nějakého nesebepřijetí, identita samoty, to nejsi ty, to je tvé ego. Ty jsi bezpodmínečná láska, ty můžeš cokoliv, po čem tvoje duše touží. Tak ale teď ještě zpátky k té mastermind, kterou z vás si to zavolalo a vnímá, že už má ode mě nějaké kurzy nebo prošla předchozími mastermindy, třeba alespoň jednou z mých mastermindů a je připravená tady ten, dá se říct, další level, a další takovou úroveň vědomí, sice ano, samozřejmě všichni jsme jedno, všechno je na energie, ale můžu to tak nazvat, jo, prostě nějaká nová úroveň vědomí, mnohem větší lehkost, spojení se sebou, tak jsem tady pro tebe a těším se na tady to společné letní flow se mnou a s dalšíma zářivýma ženama.
protože už pár žen z tohoto kola, které končí, a tak chtějí se mnou pokračovat. A myslím, že tohle mluví za vše, že některé ženy fakt se mnou spolupracují a spolupracovaly se mnou už ve více kolech mých mastermindů. Některé se mnou spolupracovaly, pak ne, pak se ke mně vrátily. Jedna žena třeba se mnou spolupracovala v kuse víc než rok. A myslím, že tohle to mluví za vše, že jako asi nemám k tomu co dodávat. Chci říci, že to není o mně, ale je to o vás. Je to o vás a čím dál více, je to pro mě o vás a o tom, že se těším na další prostě inspirativní příběhy, na další inspirativní rozhovory, které s vámi udělám. A abych teda řekla něco ještě o té mastermind, tentokrát jsem vytvořila nový koncept, že vlastně už teď po zakoupení tam najdeš právě úvodní video o manifestaci, o intuici, jak se sebou pracovat a tak dále a tak dále. Různé ty věci, které jsem tady zmínila, plus k tomu nějaké články, protože já miluju něco předávat, prostě komunikace, ať už psanou formou nebo mluvenou formou, to je prostě pro mou duši, to je i můj dar duše. Když jsem si to nechávala dříve zjišťovat, tak pak jsem pochopila, aha, proto tolik mluvím, proto tolik od malička píšu. No, tak to jsem prostě já. Vlastně zároveň tam najdeš článek o 7 mých největších chybách, které jsem právě dělala na cestě manifestace, na cestě nějaké lehkosti nebo flow, nebo prostě té intuice. A tlačila jsem na sebe a tak dále. Věřím, že ti to pomůže ušetřit si spoustu chyb a energie a překážek a taky třeba nějaký jako let a let práce na sobě, protože jsou to právě ty věci, jak jsem dávala tím věcem třeba nadměrný potenciál, nebo jsem na něco tlačila, nebo jsem žila během dne v neustálém schonu. Takže popisuju tady ty chyby, 7 největších chyb, které já jsem prostě na té své cestě dělala a jak na ně. Zároveň jak se spojovat se sebou, jak naleznout ten svůj autentický hlas duše. No prostě mohla bych tady o tom kecat hodiny, strašně se na to těším jak malý děcko, možná to ze mě tady cítíte, vidíte. A plus tam najdeš 3 moje nejvíc top vedené meditace, které jsem vytvořila hlavně k mastermindům a taky posilující mantry pro tebe. No a pak od 1. května, kdy začínáme 1. květen náš první hovor, takže to bude romantika jak vyšitá, tak flow plná lásky, že jo? Tak vlastně od té doby každý týden bude skupinový komunitní hovor, ze kterého budeš mít samozřejmě k dispozici i záznam, kdybys nemohla být s námi online, a taky společná skupina, kde určitě bude nějaký další obsah ode mě, podpora pro tebe, můžeš si kdykoliv přijít pro radu, pro dotaz, nebo jenom prostě pozdílet tvé manifestace. A myslím si, že taky takový velký benefit je v tom, že já sdílím svoje synchronicity, manifestace, dá se říct zázraky, a tím, že nám klientkám to vždycky dá důvěru, že jo, prostě i pro mě to tady je ty věci. A neslyšíš to jenom ode mě, ale uslyšíš to i od dalších žen, že se jim třeba něco povedlo, podařilo, a samozřejmě i ty máš mnohem větší víru pak v to, že je to možné i pro tebe. Jak mi končí tady to kolo tebe mastermind, tak jsem přihlásila jedna žena, která mi psala, že už ode mě má nějaký kurz, že už toho zkusila opravdu spoustu. Takže zkusí tomu mastermind, že to už jako víckrát lákalo, a takže teď jde teď do toho. Ale že jí přijde, že její manifestace nefunguje. A po 1. týdnu, opravdu to byl 1. týden v mastermind, mi psala, že se jí zhmotnily nebo zmanifestovala si finance a pak nějaké další manifestace, prostě co se jí děli, nějaký krásný synchronicity, tak já říkám, hele, tak už asi manifestace funguje, tak to se stalo nějak celkem rychle, ne? Takže fakt mým záměrem je navracet těm ženám sílu, že jako opravdu je pro vás možné cokoliv, co my si dovedeme představit.
je mým záměrem probouzet v nějakých sílu, spojit s svou intuicí, s jejich autenticitou a také s moudrostí našeho ženství i s naším srdcem a otevírání srdce. Všem se těším. A to je asi tak všechno, co tady zmíním. Mastermind si můžete zakoupit už teď a mít přístup k tomu všemu, co jsem ti říkala, že ti tam čeká to úvodní video a tak dále a tak dále. A pak vlastně od 1. května teda začínáme ty naše společné hovory a bude tam ode mě vedení a zodpovídání vašich dotazů, je tam možnost i individuální jaká komunikace se mnou samozřejmě a při těch skupinových hovorech, takže asi tak. A kde teda najdeš tu mastermind? No prostě odkazení, že se registruj. Jenom chci ještě říci, že každá z vás, ať je kdekoliv je, tak je to v pořádku. Ne každá žena může chápat to, o čem tady mluvím, že o lehkost života, o intuice. Já bych v začátcích tady toto taky nechápala upřímně, jo. Taky jsem potřebovala prvně jako umět uchopit nějaké ty jako tady berličky, dá se říct, že máme nějaké myšlenky, že existují nějaké techniky, že si musím zpracovávat minulost a tak dále a tak dále, abych se dostala do tady toho, jo, abych postupně jako pustila ty kamínky. A právě to propuští kamínku, to žití v souladu, mi pomohlo vlastně posouvat všechny ty oblasti, jo. Protože automaticky ty, když žiješ v souladu s tím, kým ty jsi, vlastně pro co se tady narodila tvá duše, tak jasně, že záříš, že jsi šťastná, že to samozřejmě tvůj tento mentální energetický stav ovlivňuje i tvé fyzické tělo, takže tvé zdraví, samozřejmě, že i nějaké ty právě manifestace, protože prostě žiješ v tom nadšení, jo, samozřejmě, že i vztahy, protože vážíš si sama sebe už jenom tím, že si jdeš za svými sny a žiješ v souladu, tak samozřejmě to je takový jako, taková jako velká známka toho, že si asi sebe logicky vážíš, když žiješ to, co ty chceš. Takže si tě váží a respektují tě i druzí. Ale o tom bych zase mohla mluvit hodiny a hodiny. Takže chci jenom říci, že každá z vás je přesně tam, kde má být a je to v pořádku. Ale tu z vás, kterou si to zavolalo, tady ten mastermind, tak jsem tady pro tebe. Těším se na to. Budu ráda za like, odběr mého kanálu, komentář. No a samozřejmě tady pro každou ženu, která třeba tomuto nerozumí a teprve začíná s osobním rozvojem, tak určitě doporučuji můj minikurs Síla ženy nebo můj kurz Krávna svého života, kde jsou právě ty začátky, jo, vůbec o tom uvědomit si, jaké já mám myšlenky, v jakých vlastně jako iluzích nebo přesvědčeních jsem já celý život žila, kde se vlastně berou tady ty kamínky, jak to vlastně vzniká, že jsem jako v nějakém jako nesouladu, jo, jak to, že si myslím o sobě, že nejsem dost dobrá, nebo proč se jako vnímám jako nedostatečná. Takže vlastně, abys to uměla jako první vůbec uchopit, tak samozřejmě doporučuji tady ty nějaké, nechci říct začátečnické kurzy, ale prostě základní kurzy, tak to bych to nazvala. A pak pro ženy, které chtějí úzkou spolupráci se mnou a vnímají, že jsou připravené zase na tady další úroveň tady toho, co popisuji, tak samozřejmě tady třeba ta mastermind se mnou. A na závěr chci říct, že se ke mně dostává takhle čím dál více synchronicit od lidí, co mě sledují tady z YouTube, třeba i vzkaz od mé sestry. Jedna žena mě pozdravovala, takže ji také moc zdravím. Nebo od jedné mé klientky, tak jí doporučil jeden muž. A já si říkám, muž, tyjo, muž, který ví o tom, že má minikurs Síla ženy, tak to je krásné. Takže já vám tímto chci moc poděkovat, že mě tady sledujete, že mi takhle doporučujete a že vás můžu inspirovat. No, já bych tady za chvilku slzy v očích, každopádně děkuju a věřím, že tohle je začátek všeho a že mě s vámi čekají ještě velké věci v budoucnosti. Určitě se všichni jednou společně setkáme naživo, ať už ženy a muži, kdokoliv. A děkuji za to, že mě doporučujete, sledujete, sdílíte. Děkuji moc. Děkuji. Objímám vás na dálku a mějte se krásně. Čauky.